Bokis Baru. Kamu lagi bareng Kabuki. Tobogan, Radio Sudubengo. Alright, na Praskinski. Boki lítá docela slušnívejší v těch rádiusech. 108 lopu Várspy. Trát! A tvoje první kvalifikační jízda. Vysoká Tíšiška přes pyramidu. Funjan Delvip na Benko. Delvip přes pyramidu. Vanda to rozjíždí ve velkém stylu. Várspy na Benko. Krátký manuálek na Pyro. Kondo z Rádiu Sudubengu od Valendy ze Stříbra. Aliuk 180 Delvip. Přišede dolů. Delvip na Bengu. Valenda zatím dává slušný bomby a jde zatím čistě. Pěkně, Fanta to slušně rozjíždí. Barspin do Teltepu, do Fujimu. Hezky. Fanta z Plzně. Dál se Teltep. Vody ty na sedačku. Znovu dal se Teltep přes pyramidu, tam už to šlo líp. Fanta Plzeň a jeho první kvalifikační jízda na betonovém pekle. 2014. Table v Rádiusu. Dvě čtyřka z rádu. Kvalifikační jízda 108 Barspin na Fanbox. Nebo vedle se to nevadí. Přišede přes pyramidu. Barspin na Bengu. Ven co minulý týden dalo strašný dnou z manuály. Feeble na Vinince. Minulý týden nám strašný ozvan, ale v tím šperku. Venca z Varu. Výmlu 108. Do fejky. Venca, Kadlovy Vary a jeho první kvalifikační jízda. 108 zprozená. Za jeho první kvalifikační jízda. Table přes velký bank, strašná výška. Hrozná výška, hrozná rychlost, trdal v rádiusu. Luxusně protáhnutej. Od Fario z Plzně, double table z rádiusu do banku. A to je přesně ono, o čem jsem mluvil. Tady začínají ty rotace, neskutečný. Fary, Plzeň, Flybikes, Horse Feather Side Knees. Downside table. Což znamená ty lip na druhou stranu, než otočím se tip. Ty co tomu nerozumí. Fary, Plzeň a jeho první kvalifikační jízda tady na betonovém pekle Sokolově. Dělce je to lip znova. Tail whip na jednu, tail whip na druhou, samej tail whip, Fary Plzeň. Přišede tail whip. To není možný, toto. On ten trik dává se ty vyspaní, to jo. Fary Plzeň, Flybikes, Horseman Design Piece. Trika hodí. Přišede přes pyramidu. Zezi a jeho první kvalifikační jízda. 2-4 tail whip. Tady ty technické věci už se taky moc často nevidějí. Sezli z Tíbro a Teovi z rádiu Sudubengu na jednu nohu. Ale i to se počítá. Končí, končí, končí. Balši, Balši, Sinety Shop. Balši dává taky slušný bomby. Barspin na Bengu. Manuálek. Začíná zlehka, byl by z rádiu Sudubengu. Trošku netrchu pedály. Valči až Cincinnati Shop, Fujem na Bengu, one hand Fujem na Bengu. Za málo po rotě, 108, přišede table přes pyramidu. Fujem, Delvin.
Gondor přes pyramidu. Další taky jezdí moc hezky. Nelvin na venku. Já vím. Balši až z Ašek nám přijel. Balši až z Cincinnati šapa, jeho první kvalifikační jízda, betonový peklo 2014. Ale Kelvy z Rádiusu do venku. Fůčem, mávne. Na obě strany mává. Balši až z Cincinnati šapa. Slušně, ty šest dolů, Vázpin na venku. Fast plan, do poletu slušně. Telvip na banku. Jo, Karby ví, jak se na to chodí. 5-4 na banku. Karby to taky slušně rozjíždí. Do Radiusu. 5-4, to je strašný výsce. 5-4, nebo 3-4 přes pyramidu. Fujem, Telvip. Škoda ho, nevadí. Karby se jde takový svůj osobitý styl. Feeble. Takový ovinněný styl. Od rána tady leptal víno. Ale jak je vidět, tak je budu úplně jedno.